Vítám vás u dalšího videa ze hry Heroes and Generals, neboli Hrdinové a Generálové. Opět tady máme našeho tankistu, který se jmenuje Anatoly Berezin a opět pojedeme s tankem T-38 model 1937. No a možná, že už si dole všímáte v četě, že je tady se mnou zase nějaký ten spoluhráč a dneska jsem si opět pozval na pomoc Tamase. Čau tě! Tamasi, máš už BT7, protože většina lidí ti poradila dole v komentářích BT7. Výsadkař se tam objevil jenom párkrát. Bohužel ještě to nemám, ale slibujem, že v příštím videu už vám ukážem BT7. No, my jsme teďka až tak moc nehráli za kamerou, takže já ani tu 38 ještě nemám až tak moc vylepšenou. Samozřejmě něco málo se mi na ní vylepšilo, brzy budu moc dokoupit i lepší munici, možná že už po další hře, takže já si myslím, že můžeme jít už rovnou do boje. No, pojďme na to. Takže dostáváme se už přímo do hry a dneska teda budeme hrát proti Němcům. No a co to tady máme za mapu na dnešek? Já totiž ještě tady mám tu tabulku pořád. To je potička ve vesnici. Tohle je potička jenom? Jo. Tady se dá očekávat, že to bude jenom taková kratší hra, tohleto. Jo. A tak zase minule jsme měli hodně dlouhý díl, takže já si myslím, že když dáme jeden kratší, tak to vůbec vadit nebude. V komentářích jste mi poradili, abych když jezdím s tady tím tankem někde na místě, kde vím, že nejsou nepřátelé, abych takhle rozlížel okolo, že klidně můžu vylíst z toho poklopu, ale samozřejmě je to i tak nebezpečný, protože může se tady objevit nějaký sniper, nebo někdo, kdo mě prostě sestřelí. Toto je moje oblíbená mapa. Vážně? Jo, na tomto jsem hodně času strávil. No, já už jsem teďka vyrazil na nějaký bod. Jo, už jdem za tebou. Pořád ještě teda nemůžu dát útok chaty, což teda, co jsem tak pochopil z komentářů, co tam psali fanoušci, tak bohužel musím mít nějakou větší úroveň na to. Ale nevím jakou. Tak tě budem já pozývat a zkusíme to tak. Jsem stihnul teďka trefit někoho, kdo jel v jeepu. Že tam jelo obrněné vozidlo. Potřebovali bychom tady pomoc. Myslím, že Němci se útočí docela ve velkým. Jinak zkoušel jsem Erko, abych přebyl a pořád to nejde. Tady ten tank prostě nemůže přebíjet. Nevím, jestli to je na schvál, nebo je to prostě jenom chyba ve hře. Máme tam nějakého panzera. Myslím, že jsem mu teda většinou střelil, ani neprostřelil. Na ty tanky to není moc dobrý, tady to. Zničil mi tank. To už tě dostali? Můj tank dostali, ani ne. Já mám pocit, že jsem teďka trefil člena posádky tanku, ale nestihl jsem ho dorazit. To je škoda, bych mohl jít pro ten tank. A sakra, dali na mě minu. Tak, já se musím jít objevit znova. Tady můžu jenom takhle vzadu se objevit. Dobrý, jedeme. Můžeme se taky pořádně prohlídnout tady ten tančík. I on teda vypadá hodně zajímavě. A on trošku vypadá, jako kdyby měl být i oboživelný, se mi zdá. Ale nie je. Nefunguje to, jo? Když najedu do vody, tak mě to zničí? Jo. No ale posuďte sami, vidíte tu vzadu, co tam má? By přeci mělo být oboživelný. Já jsem si teda původně myslel předtím, než jsem si koupil tankistu, že vždycky v tanku je potřeba střelec a řidič. A koukám, že ne. Není potřeba. Protože na jednu stranu vlastně dobře, protože třeba pro toho řidiče by to nebylo tak zábavný, si myslím. Našlo by se spousty lidí, kteří by to prostě nebavilo, že si konečně koupili tank a museli dělat jenom řidiče. Tak to jo, to bude aj na maximum, když to budeme mít. No, někdo mě už zase střílí. Jak to vypadá? Obsadíš ten bod? Jo, dva je na jedného jsme. Já musím ven z tanku, skoro mě dostali. Mám to obsaděno. A hnedka mě dostal Němec. Veliká škoda. No zatím teda docela pěkně vyhráváme, máme dva body. Ne, tři body máme dokonce. My jsme obsadili všechny? Jo. Mají se vůbec Němci ještě kde spavnovat? Jo. A dostali ma. Ono na těchto mapách je spalnovací místo, jako aj my máme. To aj oni mají. A to se nedá zabrat. To se nedá zabrat. Aha, dobře. Tak, spalnujem se znova. Mám asistenci za chvíl.
Já už se blížím znova do boje. Zatím mi to teda moc nejde tady. Taky jsem až 13. z týmu. Já jsem 6. Máš hodně dobrý. Stará oblúbená moja mapa. Je to poznat. Doufám, že na mě zase někdo nepřipne minu. No, tak doufajme. Počkej, ty ještě jsi v tanku? Ty ne. Já už jo. Mě mezi tím asi párkrát dostali už. Nedostali jednou. No, to mě víckrát. Trafil jsem auto, které právě jelo. A sakra, mám u sebe Němece. Osmi. Nemám jak. Kam zmizel? Tady je. Zranil jsem ho, ale nedorazil. Škoda, já jsem vás vyjel na minu. Mina noob detektor. No tak. Opravdu. Tak ma dostal Panzer 2. Já jsem se zrovna chtěl být v tým tanku. No oni jsou jako ty Panzery jich zakempený někde vzadu. A vlastně když se objevím v tým tanku, tak to bere ten spawn pro tank nebo jenom pro vojáka? Myslím, že pro vojáka, který máme ještě 30. Tak my už ani ty spawny na vojáky nemáme. Já to musím rád opatrnit. A ještě máme 22 tanků. A spojenec se chce svíst. Musíme to O1 získat. Jo. Ale už mám 75%. Bacha, tam pozadí někde jsou nepřátelské tanky, takže bacha na to. Dobře, já najedu k té budově až, ale nevím, jestli se ke mně pak nedostane nějaký Němec s minou. A už ma střílela. Dobrý, jednoho Němce jsem dostal. Dostali ma s raketometom, bacha. Kde je? Zozadu. Otáčím to. Němci na nás hodně zatlačili teraz. To ono, snaží se ještě zachránit. Ale myslím si, že už jim to nevíde. Ale už je stejně pro nás výhra. Navíc my tady to O1 ještě obsadíme zpátky. Počkejte na mě z obsazení. Nebudeš mít body za to. Počkejte na mě a vyjdi odtiaľ. Pozdě, farma byla zajištěna. Spawn killer. Někdo tě dostal hnedka na spawnu. Jak jsem vyjel spawnu. To naštve docela. Takže pojdem za ním teraz. Pěkně si prichystám dulomy. Dobrý, trefili jsme někoho, kdo tam probíhal, takže vlastně nějaký ty XPčka aspoň za zranění. Jsem to nestih. Tak, kde se schovává? Onem. Dobrý, jedem. Jo, dobrý, mám ho, nestih tam doběhnout. A zase na nás někdo nalepil minu. Dneska nějak hodně chytáš tě min. To jo, no, měli bychom víc jezdit spolu. Tak pod za mnou. Já vůbec nevím, kde seš. O, jedna. Dobře, už tam jedu. Mně se tady ten tank hrozně líbí, ani nevím proč. Nalepili na mě mínu. Takže tě taky tak dostali. Jo. Ty miny jsou hodně nepříjemný. A je vůbec nějaký tank, který přežije? Ne. Sice je nějaký tank, který ono několik takých vydrží.
No, to jsem právě měl na mysli, jestli se dá s nějakým tankem přežít tu minu. Některé tanky to přežijou, myslím heaviny. A tak to je ještě daleko. Pre mě až tak nie. No jo, no, ale já jsem teprve na začátku tankisty. No, já už budem kupovat BT sedmičku. Odkud nás střílej pořád? Odkud jsi to dostával? Aha, zavodovaš. No, za řekou stojí Panzer 2. Tak má akorát spojení zachránil. Já už se spavnuju znova. Ale můj tank nie. Ani tým pádom ani mě. Zase tě dostali? Jo. A už si aj predo mnou. Já jsem teďka začal ničit ty německý jeepy, protože to jsou taky XPčka. Jo, já jsem právě to chcel tiež. Len nějaký tank. Sle. Dá se to tady tu vůbec projet? Jo, to se nedá, tady je rozbitý most. Já jsem prešel tankom přes náš spojenický jeep a v tom právě se dělal nějaký týpek. Kolik jsi dostal na hlášení? Nula. Ale jo, ten tank jezdí vodou. Je to obojživelník. Jo, jezdí? Jo, teďka jsem projel řekou. Ale asi malou, ne? No ne, právě že byla docela veliká. A dostal jsem vlastně řidiče tanku. Právě dostal i můj tank. Kde jsi dostal ten řidič tanku? No, medaily jsem dostal. Je tak. A dobrý, dostal jsem toho Němce, tam byl schovaný. A teďka obsadíme O2. Někde tu jazdí Němec s jeepom, který dává granáty na tanky. No tak pozor na to. Já nemám odtáv. A už po vás někdo střílí. Dostal ma sniper. Vykouknul jsi z tanku? Ne, já už jsem nemal tank. Jo, ty už jsi byl bez tanku, aha. A nějak nám moc zabírají ten bod. Nevím, jak udržet O1. A já bráním teďka O2 se spojencema. Nechýba nám Bela na výhru. To bychom mohli zvládnout tohleto. Zvládnout bychom zvládli, kdyby obsadíme O1. Tak. Po něj hází granát. Dobrý, netrefil. Jsem se tady nějak zasek. Budeš muset opustit tank? Doufám, že ne, protože tady běhají Němci. Ne, on má raketu, my tam nabijím, no tak. A se jdeš dolů? On se mi schoval do bunkru. Nakouknem tam. Dobrý zásah. Jsou tady tři Němci, ale... Panzer 2 ma dostal, ale předtím jsem dostal nějakého Němca. A dostali mě raketometama. Opatrně, už mám iba 9 spálnou tanku. Posledních 9 tanků. Podívej, kolik jich má ještě Němci. Vidím, 26. Nás hodně zabíjají. Konečně, ale pojedeme spolu, taky jeď první, máš větší pancíř. Ne, nemám. Jsi pancéřák. Mám starší tank než ty. To nevadí. A já mám průzkumnický obojživelník. Vadí. Je tam Panzer 2 někde. Jo, tam začí. A myslím, že je z druhé strany. Vypadá to tak. Zozadu! Musím vystoupit. To ti tak moc dali? Jo. Však někde ti pojď za mnou. Jo, už jdu. Počkej na mě.
Ale dobrý, máme 91%. Tak rychle do bodu ještě vraždit. Běžím tam se samopalem. Zrovna jsem se postavil vedle nákladňáku a ono to buchlo. Máš štěstí, že tě to nedostalo. Máš za hlavní zbraň vlastně. Dostal jsem ho. To je ty. A dostali mě. On tam byl v tom rohu, já jsem se vůbec nevšiml. To jsem tak slepej? Jo. Specialista PPD 40, super. Wow, já místo toho stánku. Haha, už ho nechceš? Já si klidně to vyměním s tebou. Jež by to šlo. Už asi po druhý mi naskočil specialista z PPD. Tak, dostal jsem jenom jednoho Němce tam. Možná se to bublo. Možná, trošku. A mě by zaujímalo, kde je ten tank, který nás zostává odzadu. To nevím. Ale mě doufám, že si nás nevšimne. Tak, ten Němec tady ještě čeká. Všechny body nám zabrali. Ten Němec, co mě předtím dostal, tady na mě ještě počkal. No to je všechny body. Zase mina. Tam asi, je to na tobě. Já opušťám můj tank, ale... Opravdu? Jo, akorát mi vybuchlo. Já se zrovna o něm chtěl spavnout, když vybuchnu. Ještě jsem to nestihl. Tam se nedá projet s tankem k tomu O1, nás hnedka zničej. Zkusíš na druhý bod. Zkusím to právě no, zvlášť když můžu projet tou řekou. Já akorát zase krádním německý jeep. Už zase? Už zase. Ale dostal ma týpek s bazuchou. Do hlavy mi dal bazuchou. Bazuchou do hlavy? Blízka. Tak to z tebe asi moc nezbylo. Dobrý, odvál se... Bacha, už máme iba posledné dva tanky. Tak to už se nenech dostat. Budem se snažit. Dobrý, já už dojíždím na O2. Super, jsem tu. Zkusím tam projet. Ale ten bod máme. Jo, právě jsme ho tady obsadili se spojencema, no. To bych chcel nějaký O1, ale to nič také. A mám tady Němce, škoda, že jsem ho nedostal. No ale nestačí nám ten jeden bod udržet, abychom vyhráli? Ne, musíme aspoň dva mé. To bude těžký docela. Já jsem se tady asi zasek, já nemůžu vyjet. No, tak asi toto bude prehra, keď nedostaneme se do jedna. No tak, je to těsně od výhry. No je to těsně, ale kupni se na jejich čiaru. Já se odsaď už nemůžu dostat, když sem jednou najedu. Ne, můžu, dobrý. Tak já spěchám na nějaký další bod. A sakra. Spawn killer! Zase máme někoho na spawnu. Jo, musím použít předposlední poslední náš tank. Poslední? Já tam vidím jedno a teď, keď se spálním, tak se to použije. Jo? A Německo má 95%. Je to tak. Asi prohra. Je to prohra. To je škoda. Ještě by mě zajímalo, kde je ten tank, který mě zabil. Škoda, jestli tady nedají hrát nějaký bitvy, které by byly jakoby až do konce těch spawnů. Však nám akorát došli spawnu. Fakt? Jo. No ale tak pro tanky nám došli spawny, že jo? Ne pro pěchotu ještě. Tak to jo, ale zaujímalo by mě, kde je ten tank. Zase je někdo u nás. A to je spojenec a nepřátelský tank. Že by obsadil naši spojenci O1.
Dobrý, zachránil jsem teďka spojenecký tank. A vlastně možná tím i svůj. Dojel jsem na O3. Díky tomu, že tady to je obojživelný tank, tak jsem se tam dostal přes řeku. Super. Možná, že se nám podaří to obsadit. No, ale mohl by mi taky nějaký spojenec pomoct. Já jsem myslel, že mi pomůže ten tank, co tam projížděl. On se na nás asi vykašlal. Ne, dostal ma. A nemůžeš si spavnout na mém tanku? Ne. Můžu posledovat tě, mám tam. Škoda, no. Kemper. Ah, já jsem si to myslel, že mi tam dává bombu. Když stříleli ty spojenci někam kolem mě. Tak, dostali aj těba. Německo obsadilo a udrželo klíčové místo. No, tak já bych to dal na 3 hvězdy, docela dobrá bitva, nebylo to úplně špatný. Jo, ještě tak hodnotím. No, nemůžeme samozřejmě vždycky vyhrávat, ale pojďme se podívat, určitě jsme vydělali aspoň nějaký kredity a posunuli jsme se blíž k tomu, abych si taky mohl koupit T26 a Tamas nejspíš, aby si konečně koupil to BTčko. No, ještě mi chýba na BTčko 9000. Získal jsem 3400 kreditů, samozřejmě něco padlo asi i na opravy naší T-38. No ale byla to docela zábavná bitva, si myslím. Jo, byla to zábavná bitka. A co příště, podíváme se opět na tanky, nebo se podíváme zase třeba na pěchotu? Nechaj vybrat tvojich fanouškou. Dobře, skvělý nápad. Napište dolů do komentářů, jestli chcete, abychom příště dali zase za tankisty, anebo abychom to zkusili zase za pěchotu, kdy teda máme pořád našeho hrdinu, který má pušku vylepšenou a ještě k tomu pistoli, to karev. No ale myslím si, že teď už se dostáváme pomalu na závěr tohohle videa. Trošku kratší videjko, ale když minule byl ten tankový speciál, který byl opravdu dlouhej, tak si myslím, že je zase fajn vydat něco taky kratšího občas. Já doufám i sám tohleto video líbilo a pokud ano, tak hrozně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru neboli lajkem. Pokud nás chcete podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr. Nezapomeňte nám napsat do komentářů, za co máme hrát příště a taky můžete ještě nějaký ty superový komentáře napsat. No a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa, takže zatím čau. Čau ti.